Promiňte, já se ještě musím kontrolně zeptat, jestli je tady pan Odvárka. Je, dobrá, můžeme začít. Britové se během tradičního sportovního svátku kopou do holení. To my umíme i bez svátku. Tohle tam nebude. Ve věcech veřejných se podle bývalých členů chystá další vzpoura. To je u věcí veřejných standard. Nákup armádních autolékárniček byl nehospodárný, tvrdí rezort obrany. No, u armády se krade i na lékárničkách. Je mi trapně, ale titul nevrátím a z politiky neodejdu, říká poslanec ČSSD Miroslav Svoboda, který údajně opsal celé kapitoly diplomové práce a, jak je vidět, naučil se české politické odolnosti ten týden vydržet a pak žít dál po svým. A pak tady máme otázku. Pomáhá justice zločincům, policie vyšetřuje státní žalobce? Já myslím, že my se dostáváme do poměrně nepřehledné situace, že nevíme, kdo je zločinec, kdo je žalobce, kdo je soudce, protože zdá se, že nadmíru všichni hodně spolupracují. Tak, to by bylo všechno.